narrativ jako, že Rusko je zemí, která spáchá válku na Ukrajině, ano, ta to válka, vy nejste schopen ani... Ta válka tam běží od roku 14, bylo tam 14 tisíc mrtvých na Donbasu. Ano, díky Rusku. Díky Rusku? Díky tak. Rusku. Tam na Donbasu masakrovala Ukrajina. To je vůbec nikdo jiný než Rusko. A kdo vypálil? To je názor. V Oděse. Já nevím, jak to vůbec souvisí s tím, že v roce 2014 začalo Rusko okupovat Krym. Říkám od začátku. Který byl ukrajinský.